že já jsem Trackman a dneska si hrajeme opět Eurotrack a dneska si ukážeme nějaký modifikace. Mám tady můj profil, tady hraju off screenu. Já jsem si tam dostal ještě nějaký modifikace, jak můžete vidět. Nějaký si určitě ukážeme i pak to. Nějaký si pak ukážeme jako tady třeba My Map, který to ještě netočím. Dneska ještě jeden díl, ještě si přetočím jeden díl, který byl na zítřek. Napište mi do dokumentu, jestli chcete, abych točil videa každý den nebo obden. Že obden by mi to vyhovovalo docela. Bych se jako, jo, bych se si odpočinul jako a abych šel jako pro sebe, protože jako každý státko, když máte školu, prostě přijít domů ze školy, dělat si jako něco, co potřebujete, do toho prostě musíte jako dělat si úkoly. A pak jako ještě točit video. Takže mě úplně neví. Mě napadlo, že o víkendu by vycházely videa, každý den 2 videa o víkendu, ale když by byly třeba jarňáky, tak by prostě vycházely obden. A nebo když prostě budu mít náladu, tak někdy třeba si natočím video na víkend. Jako mě tak nějak napadlo, ale uvidíme ještě, já se s tím nějak prohraju. Já jsem moc teda bude načtený. Zatím. Takže já jsem tady zpět a my si jdeme právě ukázat nějaký ty traky a věci, co jsem tu právě tady přidal, takže já si tady jenom koupím. To je to můj off-screen profil, kde hraju jako fakt hodně. Tak vidíte, že tam hodně módů. A to se netýká, my máme track custom ETS2, to je ono. A my si tady půjdeme a tady vidíme ten návěs. To je teda jenom chladně, já musíte ještě nějak upravit, ale to nevadí, když si půjdu jenom s chladňákem, mě to nevadí, s tím jsem jako fakt nejezdil. A máte tady jako i template 2, 1 a 3. 3, 4, si můžete zvolit barvu, ale to asi nechám takhle template 1. Jo, tady máte nějaký ty různé barvy, jo, a to jen má ten zadek, takže to nechám takhle pěkně white. No a doufám, že bude jaká konfigurace, ano, je tady hodně konfigurací, takže jo, to je nálepka, to je tam hodně, to je tam právě je vždycky. A AD, jaký to povolení, takže já si to zkusím taky vidět, jak vypadá, ale je to asi italský mod, co jsem pochopil. Ale to je mi jedno, ať je to klidně maďarský mod, ale ať to mi tady ten... Ano, ale nevíte barvu, už je tam už něco dát. Jo. Návěs můžeme prodloužit, jsem pochopil, ale... Dobrý, já se do toho se nemůžu dávat, necháme originále. No tak můžeme dát žebřík, OK. Tady je něco only swap, to znamená co? Je nějaký svět, no a tam můžeme dát, no. Tak to si se teda dáme.
můžu se i konfigurovat tady vzadu, takže nechat takhle. A i ten mod je italský, jak už jsme teda pochopili samozřejmě a jako to jsou hodně konfigurací, ale asi jako možná, jo, tak máte, ne, počítu teda only, ne, ok, to nebudu řešit asi, dobrý. A ještě nějaký třeba, nějaký takový prostě, že si jdem takhle zase jdu. Já se čeral. Jo, takhle si tady můžu dát. No teď to konečně nějak vypadá, abych chtěl jako... Ono stačí jako jedno, ale... A tak víte co, budeme mít nějaký moc tuning. Jo, takhle dáme třeba. Takhle mi se chci tady to je co. A když jdu mi tady, jako ničím nezasyká. Já mám tady takhle. Vidíte, to je. Já teď teda jsem s tím pochopil, tak... Jo, ten nečím, to už jsme měli. Jde to, jak jsme měli, já si to... Cože jo, to je ono. Tady jsem pochopil, že půjde asi SPZ. Ne, já jsem to po kolikátý ještě jsem toho stane. Ale tady to mám mi to zrozumělo, no tak dobrý. Tak SPZ jsem chtěl, no dobrý. Takže jo, Francie, Německo, Itálie, tohle Nizozemsko, Švýcarsko, tohle nevím co je, já tady to neviděl. Tohle teda se nemá, tak zase, jo. Kdyby to bylo aspoň třeba Rakousko, to si tady dáme teda Wagnerovu zpětku SCS software, ale tohle co je mi jako tady dá tohle, to si dáme. Ale můžeme jako, ahoj, s kolem, asi jako dáme rezervu, proč ne, a jako můžeme si ještě vykonfigurovat. Nějaký sůd tady, já můžeme si dát. Ještě takhle box, jasný. No, takže tady to je ukázka návěsů od toho italského modera. Já vám pak hodím do popisku nějaký ty mody. Já jsem teď zapomněl, jestli jsem to měl mod nějaký ty traky, a to už je jedno. Já jsem třeba do Košic. Ano, takhle do Košic a já už tady už nic není dalšího, takže... Jestli nějaký modifikovaný... Jo, vlastně je tady. Jo, tady počítáš, kontroluji si tady něco a mám tu, jo, to je ten styk. Takže tady ještě Škoda Octavia RS jsem si tady stáhnul. To se taky můžeme konfigurovat, je tu teda logo Renaultu. To nedokážu říct proč, ale jako, tak musel se konfigurovat, nejde, ale
Já si na to dám takhle bílou barvičku, to je jakoby hezká docela. Já se takhle dobře, že tady byl. No, jako nějaký jako kola, tak to se nedá, co tam nějaký. Tady si nic, jako, ani nemůžete konfigurovat, ale jako auto je to hezký. Já se to koupím, jako se ho nechám. A já ještě tady mám nějaký mapy. Já si když pak dostanu ty módy, co jsem chtěl, ale já zkusím ten, já jsem chtěl ukázat mapu Slovenska, ale toho jsem nějak nestáhl, takže vám to ukážu pak a máme tady teda, abych je přibl, máme tady dva nový města ve Švýcarsku. Jedno je Elms, to je tady takhle jedna firma, a pak je tady Sustan, to je, jo, jako když je nebyla tak velká, že se mi tu dokonce nevyšla ani do Švýcarska, mám ji ve Francii, no. Susten, a tady jedna firma, já mám tady mody na firmy a různý čerpací stanice, takže je tady Bauhaus, jo, třeba Globus dokonce tu je, jo, a byla jste dokonce Škoda reálná, třeba když nesmíme nějaký čerpací stanice, to asi nebude znát něco. No ale ještě se nachází jedna, co ještě tady, jo, to tu bylo. Ještě se, když se děláme tady takže to je už hodně, Vertle, ano, tak tady je taky Rework a tam máme jako trošku toho města, máme tady firmu navíc, máme tady jako i cesty k tomu takhle. Jo, tak to jsem vám jako takhle chtěl nějak ukázat. Pak já mám moc ještě, jakože tady máme ještě jako víc východ. A to bych musel ještě dostávat. Já si myslím, od sebe něco už vyšel jedný i na promoc. A jako tak to se tam chtěl nějak ukázat, no, jako to tady vůbec třeba nesedí, no. A to Grónsko tady, no, tam se ani nejde dostat, takže jako vidí. Já ještě se vám, nebojte, já vás neušidím, udělám se na všechny ty mody, co jsem tam přidal, abych na nějaký nezapomněl, že hodně se stává, že já si přidám nějaký mod a na všechny se zapomenu podívat, takže počkejte ještě chvilku. Já ještě zkusím, lidi se podívat, jestli bude ten mod na tu Itálii, tedy jsem to jako to bylo mod na Itálii, nějaký další města a tak, takže počkejte chvilku, já jsem ještě zkusil odebrat nějaký mod, jestli by to fungovalo třeba s tím, jo? Takže počkejte chvilku. Takže jsem tu zpátky a ještě bychom si teda mohli ukázat tu slovenskou mapu, protože jsem ji teď stáhl z oficiálních stránek modů. Takže SK a když se to nepodívá, tady Netflix fakt půl hodiny, když jsem to testoval. Moda jsem si vezme si něco udělat, ale jako trvalo to fakt dlouho, než jsem to všechno postavil. Ale máme to teda tady. Slovakia má Vykápo. Data 2. Skins, skins a ještě tady přidám nějaký mody. Tu jsou mody čistě pro mě. To jsou mody čistě pro mě, protože já si tady chci na nějaký modátu budu hrát jako i v offscreen, jo. Já doufám, že to nebude, já doufám, že to fungovat bude.
A to tam možná bylo reálně punkty. Tak, teď se nekoukejte, co přidávám za mod. Prosím. Si vůbec nekoukejte, co přidávám za mod, jo? A takhle bychom to měli teda. Já musím samozřejmě úplně modul, asi myslím, že to je nějaký z mod, kam já nemám, ne? Takže já dám, to je Slovák MBD, to je důležité, když si děláte standalone mapu a já jdu na čistou mapu. Tak. A už to načítá, doufám, že tohle jako se to načítat má, protože něco říká, že ne. Ale to si to vůbec načte teda. A mně se tahle mapa oficiálně načítla, takže Bratislava a víte, že tady to je fakt hodně, jo. A je to trošku bylo, že Slovensko je tady, že to má být tady. To jako jsme nevěděli, ale jdeme, já mám to teda pro zakázku z Bratislavy do Seredě. Sorry, o vás, ale jako já Slovensku znám jenom nějaký ty města, jo. Já nebudu, jako znám docela hodně, ale ne tolik. To je internet krása Bratislavy. Tak samozřejmě jsem znal, že první místo Bratislava, ale tam ani není. Ale tohle vypadá hezky. Tohle je z reality a takhle, kdyby to vypadalo, to je jako v tom Eurotracku, takhle nějak tak bych jako tím klidně poslal donate, jako těm tvůrcům. A klidně bych si koupil nějakou tu gold verzi, nebo tu nějakou tu najde AC Austria. Každopádně my tady máme mapu a je tady teda Bratislava, jsou tady Malacky, je tu Senec, je tu Sereď, Trnava, Milohovec, Piešťany, jsou tu Nové Zámky, je tu Nitra, Levice, Šáhy, Krupina, Žarovnice, Bezínce, Žar nad Hornou, Hornská Dúbrava, Zvolen a Hanzová. S tím ještě nějak nic není teda, ale to město. A je tu teda ještě v Rakousku Parndorf. A to asi taky tak bude. Já si myslím, že tady plně jde v budoucnu. Mě bych se nebál, kdyby tady prostě v budoucnu to bylo Československé, že by třeba byla mapa ze celé střední Evropy. To jako by bylo neuvěřitelné, kdyby si s tím modeři takhle jako dali práci, ale to se asi jen tak nestane. Takhle nám vypadá Bratislava a je to neuvěřitelné. No, jako určitě tomu
Můžu teda nastavení. Určitě si upravím grafiku, to se vám teda ozve, že to budu mít. Protože jako to by můj taháč, hele, asi jako úplně neutáhl. Jo. A já nehraju tu Bejviny joysticku, hraju to na Blantu normálně, jo. A na to fakt nastavím jenom ty důležitý věci. Teď se jako fakt budu používat, teď prostě používám hodně. A to si takhle dáme. Tak, teď jsem tady ještě dělal nastavení. A ještě teda ale jsem navděl trošku ty slovenský atmosféry, tak jsem tady dal Eurotraxy do slovenštiny. Toho přijmu za tu zakázku, toho si nevšímejte, to je zcela normální. A je všechno. Já si ještě zapnu nastavení a tam já doufám, že točím teda, jakoby. Já se radši ještě udělám, počkejte. Dobrý, točím, ale já už točím tady to video 22 minut, takže mě vynapadlo, že si dáme ještě jako to mapa 1:1, to byla jako fakt kousek, kdybychom to se za 3 minuty měli projet, ale to je fakt 1:1 mapa, takže my to máme na těch 37 km, takže já teď asi uděláme to, že jdeme jako pumpu, bereme na ní, někdy jsme to mohli osvět, a před serejí nějaká pumpa. Víte co, tak se podíváme tady, tak se tady na pumpu do Srdě a ještě se podíváme na to Rakousko, tady jak to tam vypadá vlastně vůbec, protože my teď jíždíme. Ještě si připustím zrkadla, to je, oni říkají na Slovensku. Tak a můžeme jet. Ta Bratislava je fakt velká, nemusím tady ukázat, že to vlastně díly, to až tam. A tu mapku, jak určitě jak off-screenu, tak určitě jdeme na link. Nějakou životečku uvidíme třeba. Budapešť by byl vidět, že na Instagramu. A aby se si ptáte, ano, tak jako nějaký nějaké Budapešť je to taky další. Já si myslím, že já budu říkat, že já nevím, ale jestli to asi prostě není, ale určitě na počkej, mě to fakt zajímalo, já to tak říkám, že to neznám prostě, jo. Určitě napište, jestli já si myslím, že je to určitě to vyzvat určitě to. Mě napište, jestli na vás. Jako by mě prostě stavě a na sever, nebo na východ se dá říct, no jasně, jako, jo no.
Jdeme na sever, jakoby, dá na východ. Žádná Trnava Nitra Senát. Zlaté pěstě asi to nebude. Nitra, Brno a myslím, že to poslední, jo. A jako D4, po který se teda dostanete do Rakouska, hádám. A bude mít celé zdraví. Ale bude zdraví. Ale zase tam budeš mít dokonce já z toho nebude nemohli se papiry zde čas a to jste čtyři kruhy. Takže se dokonce tak schválně 50. Máme to tam, no jo. 10 minut tam máme. Celé 2 kilometry. Tak schválně. Můžeme jako všechny. Ale to je to reálně. Je to na kurva, je to jednakud dvou bude, tak jednakud dvou, jednakud čerty nebo jednakud. Ale to fakt hezký ta mapa. Jinak se nás by the way, přijechali jsme na Slovensku na Dobrání. Já jsem většinou že výpověď neznám. Listány, tam byly vystupat. Sered Stanec. To je teda divný. Bratislava to dokonce poslala kamera. Bratislava Doprava. A jsem toho mapu hledal, ale když západně právě. A to je ten vejt, který nechodí. A to má hlavně jako třeba jenom by si vždycky dal otočky Bratislava Malac. A jako třeba po strany. A tady jsme museli podle mě před za nás. No, DLC. A dneska vyhráme. Jezdí teda po Rakousku, takže já si to jako vezmu a já se na to jenom trošku do Bratislavy. Já si dělám vlastně na pěkný. A to všechno pěkně lidí. Takže jo, když si Bratislava vytočí, Bratislava vidíme 12, Bratislava 22. Ale to by typu, že bude Bratislavský okrutář, no já to je ten asfalt, který je nějaký černý, no. Nějaký jako moc černý, jo. A jdeme asfalt. Ivanka pri Dunaji. Jo, tak my jdeme rovně. Jo, to je funguje Bratislavský okruh.
Odpočívadlo rovinka. Bratislava Juh. Five sheetek. Vídeň Budapešť, Brno, Bratislava, Jarovce, Komárno, Městě Šamorín, omlouvám se Slováky, Bratislava, Ružino. My jedeme stále rovně na Bratislava, Ružino. A tady už bude řek sjezd. Někde ještě ne. Je Bratislava, Jarovce, jo, ten znám už i z mé promoc. Kdybychom jeli do Brna, tak to se vydáme ten na cestu do Brna. Takže je Bratislava, a točíme do Jarovce, Brno 138. Teď projde jakoby asi kolem Bratislavy a tady bude, ne, znamená jedničku, tady to znám taky z Eurotracku, bych řekl. A zatím, to je to určitě na jedničky, ale to bude jednička určitě. To je jako Brno, Malácko, Stupava. Tak se dáme úplně na Svrslon, na okresňáky otočil Stupava a Malacky a Brno Kůte vyčtujeme, abych řekl. Ježiš, trošku naději tomu dávám. Já bych už tady připravil, že to budou mé Kůty. Já bych si tebe připravil, že tu Kůty budu, že tady jsem měl ten sér, že prostě tady dělá jinak cestu, no. No, takže to myslím, že si přijím taky slovo. Do ten kříž na Bratislavu Jarovce, tam jsme byli předtím, jo. Jako to je problém, a my jsme teď určitě ne. Já bych řekl, že tebe Mlinská dolina, na které Karlova Les. Já Bratislavu nezvím, kdyby tak byl z České Budějovicema, no. To bych znal, ale. Jo, tady bude vlastně D1, no. My jdeme ale na Jarovce. A to asi je to zajedno do Maďarska, tam nemusí být něco udělané, jako jak se můžu navěřit. No, ale nevím, že to 12, no. No. Jeli do Maďarska zatím konečně, ale do Polska to už vede. Jak se podívám, ale je to na Jolanci. A tady, ano, tady jsme něco. Brno, Vídeň 53C2. Jako tady nevím, tady je fakt Rakousko. Můžu to Rakousko, já končím to ještě neuděláno, ale bude. To je ještě si řekl mimo. Brukendorf a do Vídně, která se znovu jestli něco udělaný do... Přesto do Vídně tu, jakoby, je, no. A si jdeme do Pavlov. Jen tam tuším v realitě i já se tedy určitě udělal hodněkrát. Tady je to Palmor jo, víte. Zníváš, že tam dokáže vyřešit jako třeba něco bylo. No, tak ne. A takhle jsme jméno Maďarská. A začali si čekat Maďarská vydokat jakoby. Maďarská můžeme se tam různout. Jako z Maďarská na to měla 4, jo. Si to ještě podíváme. No, Slovensko.
Teda Trnava, ano, je to Trnava. Když taky zajímá, to jezdím taky, tam občas jezdím taky pro nás, takže na Trnavu se podíváme, to bude, jo. Takže když tady to užíte otočené do Trnava, je to chvíličko vlastně. No se Trnava, vždycky Trnava, ale je fakt Trnava. Trnava centrum, Trnava sever. Ještě jsme se tady i Trnavy. Okay, ale já bych tady to z Eurotracku všem, kam jsme se nějaký mody a já jsem